Nadace Albatros vždycky chtěla odstraňovat nerovnosti ve vzdělávání, chtěla vlastně pomáhat těm, kteří měli ke vzdělání stížený přístup, ať už z důvodu ekonomické situace rodiny nebo vzdělání rodičů. Zároveň vidíme, že skupina romských studentů čelí ještě dalším bariérám. A přišlo nám hrozně fajn od začátku, že vlastně stipendijní program organizace Romea byl komplexní, propracovaný, že kromě finanční podpory, která je vlastně takovým výchozím bodem, tak nabízela těm studentům a nabízí doteďka i další pomoc, ať už to je setkávání, na kterém jsme zrovna nyní, nebo pomoc ve studiu, formu doučování a dalších kurzů umožňují, aby vlastně se studenti mohli účastnit aktivit spolu se svými spolužáky. Moc se nám tam líbila vlastně dobrovolnické zapojení těch studentů, což je vlastně způsob, jak ty studenti mohou vrátit třeba to, co dostanou, tu podporu, kterou dostanou. Takže to jsou pro nás ty klíčové přednosti tohoto programu. Nadace Albatros podporuje stipendijní program Baruvas od samého začátku. Jestli se úplně nepletu, tak jsme s vámi 6. rokem. Já si určitě myslím, že to, že pomáháme ke vzdělání právě studentům, kteří jsou ve stipendijním programu Baruvas, tak máme možnost ovlivnit mnohem víc mladých lidí. Už při rozhovorech se studenty, které vedu a moc mě tohle to baví, tak slyším a vnímám, že inspirují svoji nejbližší i vzdálenější rodinu, inspirují vlastně lidi ze svého nejbližšího okolí k tomu, aby studovali. Dokonce jsem slyšela, že jsou místa, kde už je naprosto normální i pro romské mladé lidi jít studovat na střední školu. Skrze tohleto si rozhodně myslím, že tenhle ten program má možnost něco změnit. Já si myslím, že by veřejnost měla podpořit tenhle ten program nejen proto, že celkově čím víc bude vzdělaných Romů, tak tím víc na tom bude profitovat naše společnost. Je důležité vidět i jednotlivé lidi, jednotlivé studenty a jejich příběhy a vlastně skrze podporu každého člověka mohou pomoci k dobrému konci těchto jednotlivých příběhů. Mám možnost pozorovat tyhle ty mladé lidi, na které už během jejich středoškolských studií až na vysokou školu a vlastně vidím, jak se z mladých prváků stávají budoucí právníci, budoucí učitelky, budoucí ekonomové. Vidím, jak mají silnou motivaci měnit a zlepšovat svět kolem sebe. A myslím, že to je dost dobrý důvod pro podporu každého z nich. Za dobu své existence pomohl stipendijní program organizace Romea stovkám studentů. Přispějte a staňte se tak těmi, kteří budou romským studentům pomáhat v cestě za jejich sny.